Ahojte lidi, jsem začínající youtuberka. Ještě nebudu ukazovat svoji tvář, ale s kamarádkou jsme dostali nějaký balíček. Tak vám ho chceme ukázat. Hele lidi, mě můžete vidět, protože mě už znáte od Anetky Jalínkový. Jestli ji neznáte, dejte ji odběr, je to nejlepší youtuberka. Ano. A dneska nám přišla objednávka. No, Market, nevytahuj úplně všechno. Ne, to nebudu. Vytáhni úplně to všechno, jo? No. My jsme dostali nějaký takovýhle brýle. No, úplně hezký, viď? Za 40 korun tyhle ty krásný sluneční brýle. Jak vypadám? Hezky, Market. No. Takže tohle dávám z 10 z 10. Jsou kvalitní? Ano. Tohle asi bude pro tvého bráchu. Ne, to je taková letadlo, to má i můj brácha, to jsem koupila můjmu bráchovi, je to prostě klíčenka a stálo to jenom 12 korun, ukaž to na kameru. No, je tam taková reklama, stálo to 17 korun, jedno tohle letadlo. Jako je to dobrý, takže toho dávám 9. 9 z 10? Ano. Hele, tady asi už něco načli, které nám připravili už hotové. To jsem si já objednala už rovnou hotové. Opatrně, Market, to stalo 75 korun. A tohle taky stalo 75 korun, ta kočička. Kolik tomu dáváš? 10 z 10. Zase, Market? Hele, ale tohle jsme ještě nenačli. No, nenačli, tak ukaž, co tam máme za obrázky. Takže, nevím, co tohle je. Podej mi to, půjč mi to. Jo, to je tohle sopka. Tady. To není sopka. Jo, je. To je páv, lidičky, jo. Tady vidíte Tady máte ježka. Tady je páv. Tady je ježek. Ano, tam je ježek. A tady je nějaký To je strom. Market. strom. Ty velký stály 33 korun a ty menší stály 21 korun. A tady je věž. Eiffelová věž. Market. A tady je k tomu prostě jsou tady věci. No, to je vyrábění. Takže jdem to uklidit a... Doufám, že se vám první moje video líbilo. Děkujeme.